hej, už na mě nikdy nešahej, nechci být zklamanej nebo taky strhanej, jasný, hoď po mě vemenem, hemenek, semenem, lisky si vemenem, demente, budu v pohodě, dokud by nehrábne do kalhota, nazve mě sádlem právem, nejsem pánem zvířat, měl bych se střískat a začít dávat pecky, jak si zlá, zmizlá peněženka, decentní veselka. No, dál to neznám. To je hodně old school, ty vole. Jsem tady totiž měl playlist.